O Gravity Festivalu, který se koná přesně za měsíc, už víte. Hlavní hvězdou budou Bassjackers, o kterých málo kdo ví, že jsou nejlepší přátelé už od střední. Jeden je divoký, druhý naopak introvert a tyhle jejich protichůdné vlastnosti jsou pro společný projekt ideální. Takže zatímco Ralph je nejradši zavřený ve studiu, Merlon je jak nespoutaná střela a dokáže rozdovádět fanoušky po celém světě. Nenechte si tedy ujít šanci s ním zapařit.